Míšo, řekneš mi ještě jednou, kdo koho chytá? Kočička chytá koho? A jak je to dál? Plávat teta koně. Koník teta plepisku. Plepiska teta opisku. Opiska teta klokanka. Klokánek teta plase. Plase teta solona. Solon teta va. Lev teta kalajka. Kalajk teta pejska. Pejsek teta papouška. Papoušek teta selvu. Selva teta popotysi. Popotysi teta lepu. Lepa teta pantu. Panta teta kouta. Metět teta plávu. Pláva teta motýla. Motýlu teta plávu. Výborně. Hezkou řadu jsi tady udělal, zvířátek.